Dominiku, ty nikdy nejsi připravený na výtvarku, ale fakt nikdy. Nikdy, že nikdy nejsem. Tady to je 60 pastelek. 60, takhle. Jak to mám ukázat? Prostě 60 pastelek, který barví hezky. Jedny nůžky, druhé nůžky, 2 fixy, penál, pak jeden papír a pak druhý papír a pak tady to a pak ještě tady ten deník, kde si zapisuju všechno a to vše. A ještě tady to na vyrábění náramků. To jsi mě teda překvapil.